Vidím tady 3-6 závodníků, měli by tady být všichni. Honzí Kvrba je tady. Honzí Kvrba mě neposlouchá. Honzí Kvrba je tady. A jo, ten je ten nejmenší. Krištofer Potůček zde. Miroslav Kubák je tady, výborně. Vítě Veleba taky. No a kluci Škodovi, Marek a Jakub, ty jsou tady, ty jsem poznal. Tak kompletně máme celé startovní kolo připraveno, tedy běh na 100 metrů. Závodníci narození 2012-2014 společně s doprovody. Uvidíme, jestli společně s nimi někdo poběží. Není to samozřejmě povinné, jenom připomínám, že všechny doprovody mají povinnost svého závodníka jenom doprovázet, tedy žádný tělesný kontakt tam být nesmí, nesmí se držet za ruce, nic takového, v podstatě běží sami. Tak a budeme startovat. A běžíme. Máme odstartováno. Tak, tak se. Ano, přidej! Další závod máme v cíli, tentokrát překročíme a přejdeme na trať 200 metrů. Tady je malou chvíli, budeme se počkat, než nám celý ten cíl pokonejí, ale stále je to ještě. Je tady chlapce s rokem narození 2012 na běhu na trati 100 metrů. Místo třetí, Vítě Veleba! Místo druhé, Marek Škoda. Nakupovaný. Možná stojí prý okolo vás. Marek Škoda. No a nejrychlejším běžcem v této kategorii, tedy chlapců 2012 až 2014 na 100 metrové trati, Miroslav Kubák! Velký potlesk těmhle malým velkým závodníkům. Smějte se, budete v novinách. Tak a teď se přesuneme na trať.